Hele, začneme úplně jednoducho. Schodovej tanec. Jak byste udělali schodovej tanec? Schod, je jich 9, jo, čili pojďme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, a teď máme jeden bod, nebo takhle možná, jeden bod, druhý bod, jednu kouli, druhou kouli. Koula. Sorry, od spolu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. No, tak mně se na workshopu líbilo, jak jsme tam dělali, jak jsme tam vlastně zpívali a dělali jsme tu básničku. Pak se mi líbily ty jakoby živý obrazy. Teda ty obrazy takový. Jak jsme fotili a to. No a to je asi všechno. A to jak jste dělali ten klášter? No teď to jsem říkala. To je prostě emalování. Jakože celým tělem, to bylo asi, no to bylo jedna z těch nejlepších věcí, pak když jsme mohli dělat sami tu básničku. Potom bylo ještě fajn to zpívání, jak nás nechal, aby jsme se rozdělili vlastně na 4 hlasy a dělali to sami. A bylo to pro vás nějak jako inspirativní, tady to kopírování toho kláštera tím tělem a těma pohybama? Jo, mně se to jakože, bylo to pěkný. No jako bylo to zkouška něčeho jiného, mě se tam třeba líbilo, že jsem dostala úplně jiný pohled na to, jak se dá básnička přednést, jak se s ní dá pracovat a co se všechno s tou básničkou vlastně dá dělat. Já jsem třeba předtím vůbec nevěděla, že existuje fyzické básnictví, jo. Já nevím, jestli jsem divná, ale jako vůbec jsem to nevěděla. Já taky ne. No a jako bylo to fakt moc pěkný, jakože v budoucnosti bych jako to taky chtěla zkoušet, jak to dělá ten Nebo mě třeba vůbec nenapadlo, že se dá malovat tělem a že jako mě vždycky napadlo jako si jenom ruku, ale že se dá do toho zapojit, do toho pohybu jako i celé tělo, to bylo strašně takový zajímavý. A taky přesně jsem dostala přesně jako Soňa jiný pohled úplně na tu věc. A bylo to fajn. Mně se hrozně jakoby líbilo, že jsme vlastně si mohli ten program jakoby vybírat sami a mohli jsme to dělat věci, jako podle se třeba básničku jsme složili vlastně úplně sami. A jako nikdo nám nebylo to od nikoho složený, prostě nikdo nám neříkal, tohle to uděláš prostě, že? Bylo takový volnější. Nebo tak já třeba souhlasím, jakoby říkal Petro, že fyzické básnictví je něco jako, že je to naskoušený, ale zároveň, že je to improvizace a to s tím souhlasím, že je to vlastně, že mě nenapadlo, že může být i jako obojí třeba. Mně se třeba taky líbilo, že nás víceméně nechal, aby jsme do toho použili jako vlastní nápady, že nám úplně neříkal, jako tohle udělejte, tamto udělejte, ale že jsme se do toho i mohli dát jako zapojit vlastní nápady a že to bylo takový volnější a to mě asi na tom jako bavilo, že jsme si mohli takhle jako zrealizovat své nápady. Mně se taky líbilo, když jsme si lehli do trávy a vlastně nohama a rukama jsme kreslili strom a oblohu nad náma. Bylo taky zajímavý. A to jsme byli ještě u toho starého mlýnu, takže pak tam bylo jako jsme tam poslouchali šumění vody, potoku, takže to bylo jako krásný. No to jsme vlastně dělali takovou jakože něco jako menší písničku, kde bylo jakože prostor pro tu vodu hučící tam. Bylo to všechno jako takový hrozně fajn a takový jakože relaxační mi to přišlo. Jan Blažej Santýny tvoří. Jan Blažej Santýny,